Dneska je dobrý ráno, jdeme propagovat komunismus. Tak, jdu se sejít s mýma kamarádskýma soudruhama. Je dobrý den. Ráno. Je to byl Josef Píšťala, no jo. Co to je? To je nacista. Mimino nacisti. Můžu se zeptat, odkud máte tuhle nacistickou čepici, kdo vám to povolil nosit? Já to řekl. Jo, s tebou mluvím. Dostal jsem v čambaketu. Plankton dává ke každému krabi péty zdarma. Nacisti? V Polsku? Německu? Všude? Británii? Americe? Takže ty tady budeš rozšiřovat nacismus, jo? Tak to ne. Přesně tak, Squidwarde. A ještě dostaneš ha. Nyní aktivuju Helmet Brain Control na... Cože? Co to?